Víte, že možná bude brzo Instagram nejdůležitější sociální sítí na světě? Já se jmenuji Eliška Vyhnánková a zvu vás na svůj kurz Marketing na Instagramu. I když jste naprostý začátečníci, doražte a já vás naučím, jak ovládat Instagram, jak na něj sfotit skvělý fotky a jak vytvářet takový obsah, který bude fungovat na vaše cílové skupiny. A je úplně jedno, jestli je to kvůli biznesu nebo jenom pro zábavu. Tak doražte, těším se na vás.